Další recept, který pro vás mám připravený, jsou tyto mrkvové řezy s krémem z mascarpone a zakysané smetany. Jejich příprava se neobešla bez menšího karambolu, ale nakonec vše dobře dopadlo a doma jsme si na nich pochutnali. Vítejte u nového videoreceptu. Do mísy jsem dala 4 celá vejce a vyšlehala jsem je do pěny. Šlehala jsem dál a postupně jsem přilévala 250 ml slunečnicového oleje. K vajíčkům s olejem jsem přes síto prosela 300 g hladké mouky se 2 lžičkami prášku do pečiva a vše jsem promíchala. Vzniklo husté těsto, což mě zaskočilo, ale pokračovala jsem dál a přidala jsem 3 nadrcené hřebíčky, 2 lžičky z kořice a kůru z pomeranče. Tohle už šlo hodně špatně promíchat stěrkou, takže jsem si pomohla ručním šlehačem. Dále jsem přidala 300 g třtinového cukru, 100 g rozinek, 100 g nahrubo nasekaných lískových oříšků a opět pomocí šlehače jsem vše promíchala. Protože se mi těsto nelíbilo, přidala jsem jedno vejce a zapracovala jsem ho do těsta. Stále to nebylo ono, takže jsem přidala další vejce. Celkem jsem tedy použila 6 vajec, abych docílila řidšího těsta. Na závěr jsem přidala 300 g najemno nastrouhané mrkve a vmíchala jsem ji do těsta. Hotové těsto jsem vlila na plech vyložený pečícím papírem a po plechu ho stěrkou rozetřela. Plech jsem vložila na 45 minut do předehřáté trouby na 170 stupňů. Mezitím jsem si připravila krém ze 200 g 30% zakysané smetany, 500 g mascarpone a 2 lžic medu. Krém jsem utřela do hladka. Na vychladlý korpus jsem nanesla připravený krém a řezy jsem uložila do lednice. Ačkoliv jsem se hodně bála, jak tohle dopadne, řezy jsou ve výsledku krásně vláčné. Nahrubo nasekané ořechy v nich krásně křupou a rozinky jim také dodávají na šťavnatosti. Z dnešního videoreceptu je to vše. Celý recept a tipy ohledně pečení najdete na mém blogu. Pokud mě chcete podpořit, poprosím vás o like u videa, odběr či sdílení receptu. Nezapomeňte, že mě také najdete na Instagramu a Facebooku. Odkazy vám dám do popisku videa. Mějte se hezky. Point.